Černobylite jsem viděl v tom nejranějším předběžném přístupu u jednoho slovenského kolegy a už tou dobou se mi to extrémně zalíbilo a nemohl jsem se dočkat, co z té hry bude. A proto, když mi to v nedávné době Nirik pořídil, velké díky Niriku za pořízení této krásné hry, a tak jsem věděl, že se to velmi rychle dostane do popředí toho, co musíme natočit. Tedy vyloženě se to dostalo do toho, dokončíme Starsend, uděláme Černobylite. Říkal jsem si, že tam možná vložíme i konečně nějaký ten sandbox, ale ne, nedá mi to, půjdeme si to zapařit. Samozřejmě od té doby, co jsem to viděl, hra ušla pořádný kus cesty a je to úplně jiný. Popravdě, já jsem si to zapl klasicky, ať to odzkouším. Víš co, projdu si trošku ten mechanismus a podobně, než to začneme natáčet, a je to jiný. Je to o dost jiný, než to bylo, a musím říct, že se mi to teda velice líbilo. Alespoň ty herní mechaniky, které jsem zatím viděl, protože to vypadá, že Černobylite se nefokusuje vyloženě na jednu konkrétní složku přežití, ale že toho vlastně poskládal trošku víc do sebe a v poměrně pěkné míře. No a do toho samozřejmě kromě toho, že to má velmi zajímavé herní prvky, je tam ta krásná atmosféra, která jde do toho hororovějšího podtextu samozřejmě. Ti, co mě znají, ví, že horory nehrajou, takže to mě trošku děsí, ale zároveň ty survivaly spojené s hororama, to není věc, které bych se úplně vyhýbal, takže tady i na to jsem poměrně zvědavý, protože to vypadá, že tam budou nějaké eventy, já nevím, jestli ta postava bude bláznit, nebo jestli ten svět skutečně je takový, no jsem opravdu velice zvědavý. A řekl bych dost keců, pojďme přímo do hry, ale je tady jedna drobnost, tato část, tento první díl bude vyloženě příběh. Projdeme si příběh, protože ze začátku je tam trošičku delší příběh, který nás má uvést do děje, a pak nám dají volnou ruku v rámci té herní složky, ale ten příběh je poměrně podstatný, takže si ho tady dáme na první díl, kdyby vás příběh ale vůbec totálně nezajímal, tak ho můžete přeskočit a my se jdem na něj teď podívat. MAR Corporation begins trials of their proprietary recultivation technology. Uranium 90 and plutonium 240. Some never abandoned their homes or even moved back. Will Samishels be removed forcibly from the exclusion zone? Demonstrations across the Ukraine. 10 billions of hryvnias for an indefinite lease. This is a cabal. NAR thinks they are above the law. What does NAR really hide behind the patent rights? One thing is certain. The sarcophagus must remain intact. Zde mě maličko zaskočilo hluché intro, zjistil jsem, že ukázky mají spojené s hudbou, to je takové trošku hups, já jsem zvyklý hudbu dodávat později, aby to nebylo také jako strašné katování, že jo, při tom stříhání scén. Igor, wake up, you sleepyhead. Look over there. Do you remember the glade just beyond those trees? That's where you proposed to me. You were so nervous and sweet. You're still sweet, my Professor Kimunik. Anyway, it feels good to return after all these years, doesn't it? Trošku se nám změnila scéna. Opět grafická stránka, úplně, boží, prostě jdeme v tom vlaku, díváme se v prostředí, vypadá to velice krásně. Ale tady už se velmi rychle. Ano. Ježišmarja, wake up. Tady se velice rychle dostáváme do toho hororového podtónu, nebo spíš možná v téhle části hororového prostě, žádný podtón. Přestaň blbnout, ale jako ty kráso, tady takový opuštěný vlak a venku máme najednou úplně jiné prostředí a nějaké počasí, ukáž, pojďme se podívat, já tady vidím akorát, jo jasně, něco, co budu ještě muset vypnout, nebo spíš zapnout. Ne, dívej, a i on se bál sestoupit. Ano, Taťáno. V-Sync je zaplý, teď už by mi to nemělo tolik, víš co, znepříjemňovat grafickou stránku, vypadá to dobře.
a blur ještě vypnout a je to dokonalé, super, děkuji. Podívej, to vypadá úplně úžasně, já z toho prostě nemůžu. Pojďme se podívat maličko dál, když jako ano, tu úžasnou stránku trošku kazí ten hororový potom, ne že ne. Volá nás nějaká Taťána, tedy naše žena, pokud jsme to správně pochopili z příběhu, že jo. Tady na nás čeká, já nevím, jestli k ní chci dojít. Ale jo, dobrý, to jsou jenom šaty, co vypadá tak. Ono z té dálky to vypadalo jako... kdyby byla trošku rozpadlá, víš co? A sladký, jo. Tanya Amelieva, stop this childish nonsense at once. Where are you? After all these... Do psi. Já jsem na to zapomněl. That's enough. Koukám, že na našeho profesora to nemělo vůbec žádný vliv, jo? Ani maličko se nelekl. Skoro jak kdyby byl na tyhle události zvyklý, což je zajímavé. Zde se dostáváme nejspíš k nějaké klasické anomálii, co? Blesky všude po zemi. Já nevím, jestli nám tady můžou dát damage, pravděpodobně možná jo, nedivil bych se tomu. Nejspíš nebudeme vybočovat z cesty, půjdeme prostě napřímo. Tady už můžeme na rozdíl toho vlaku se pohybovat i rychle, což je příjemné. Ale má to velmi, ale velmi pěknou atmosféru. Igor. Okej. Tak, udeřil do nás blesk a něco se změnilo, jo? Dostali jsme zbraň do ruky. Jsme pořád na stejném místě, jsme. Ale mám pocit, že to nebude také příjemné, co? Teď už nejsme na stejném místě. Dobře. Stiskem zamíříš, vystřelíš. Jasně, hra nás učí mechaniky, krása. Mám pocit, že tady bude dvojitiskem AD se... Uskoč a vyhni... No, tak to ale jako ani za boha. Jako tomuhle říkáš úskok, jo? Ale jo, on tomu fakt uskočil, dobře, to mě překvapilo docela. Takový malý úskok, ale stačí to evidentně. Dobře. Musím přebít. OK, OK, OK. Samozřejmě, moje střílecí, víš co, praxe je stále velice špatná. Mé střílení není vůbec dobré, on tady stává další a já už nemám náboje. Aha, já můžu mlátit ještě, ale jich je trošku moc, ne? Dobře, au. To bylo scripted, že jo? Zmlátili nás do bezvědomí a objevili jsme se tam, kde jsme byli. A bez zbraně, dobře. Nebo kecám, mám nůž evidentně. Nevím, jak tohle působí na vás, ale na mě tohle působí tak jako, že nechoď sem. Zkusíme jinou cestu. Vidíme ji před sebou. Občas tady slyšíme zvuk radiace. Ale vidím vlevo nahoře svoje životy. Zase se nám krásně rozpadne před očima, to je paráda. A to vypadá, že životy jsou v pohodě, že jakože, víš co, zatím nás nic netrápí. To vypadá hodně zajímavě. Hořící strom. OK. Jako to je to místo, kde jsem dal propouz, nebo podívat se? Co si zač? To je dobrá otázka. A další teleport. Co si zač? To je hodně dobrá otázka. Na to nám řekla jsme to, co se stane, jo? Zahájit výrobu. Asi nemám, jo, materiály. Pojďme pozbírat materiály. Jsou tady nějaké součástky? To je úvod, který se mi fakt líbí prostě, jo, jakože psychedelický, totálně psychedelický úvod, kde se dostáváme prostě do nějaké staré dílny teď pomocí teleportu a naše mrtvá žena nebo něco, ztracená žena, kdo ví, nám říká prostě, prosím, pospěš si, tahle realita se rozpadá, jo, to je hezký, nebo někdo, kdo se vydává za naši ženu, protože on sám se ptal, kdo si, že jo. Get back to your work. It's the only way out of here. Vidím. Jsme v místnosti, náš starý workshop, jak naše postava vlastně prozradila, a není zde žádná cesta pryč.
Lépe řečeno, dveře tady jsou, ale jo, nic s nima neuděláme, nemají kliku a rozrazit je taky nemůžeme. Dobře, pojďme tedy se dát do výroby, jak nám tato přízračná postava říká. Uděláme nějakou zajímavou pistolku. A on ji smontuje přímo před námi, krása. To bylo všechno, co jsi potřeboval dodělat? Tak jo, no. Teď nám utíká čas, všechno se krásně přeskládává. Aha, hádám, že teď jsme ji dodělali, co? The entire zone is on lockdown. NAR doesn't screw around. Yeah. Let's just hope our source comes through and we don't run into any patrols on the way. And what if we do? We will improvise. That's what our sleeping beauty here paid us for, remember? Sure, sure. Do you really think they'll test this recultivation something? I haven't seen any signs of that, but I'm telling you, something is up. There are way too many contractors for such a small area. We can handle the contractors. They're probably some of Wagner's rejects. Fuck you. I fought alongside those guys. I know, I'm just messing around, Anton. Let's focus on getting our professor here some of this Chernobylite? That's what it's called? Igor? Igor. Trošku se nám zaseklo zobrazení, ne? Já myslím, že tam možná ještě něco mělo být, že? Wake up, Igor. We have to go. What? Wake up. Takže to se nám celý zdálo, jo? Proto byla naše postava tak v klidu. What are you? A no, dobře. If you're thinking about backing out, you need to tell us now. Not a chance. Let's get this over with. Tedy ve chvíli, kdy začnu polemizovat o tom, že se nám to jenom zdálo, tak se nám to v hlavě krásně ozve. Máme tady dva vojáky. Please. And yes, it will. You two take care of your part and I'll take care of mine. All right? Try to keep a low profile. Že jsme si je zaplatili. Last thing we want is a firefight. A fire? What are you getting us into, Igor? It is necessary. It's something that needs to be done. I don't like riddles, Professor. But you're the boss. Reminds me of that night op in Syria. Remember that, Olivier? I do. Unfortunately. Bohužel. Máme tu vyloženě dva staré pardály, evidentně. Hádám, že si je platíme, protože řekl, hej, profesore, je to, jako, jasně, je to na tobě. A nebo se hodně dobře známe. The pressure's dropping. Downstairs, now! Go, go, go! This is no time for bird watching, Igor. Let's go. Through the fence, into the sewers. Sewers? Oh, and down into the underworld we go. It's nothing but a hole in the ground, Anton. Oh, does anyone else feel itchy? So, how bad is the radiation around here these days? It's been a long time, right? Do yourself a favor and don't think about that right now. Let's focus on doing the job and getting out of here in one piece. Igor, if the shit hits the fan, get yourself out of sight until we take care of it, okay? Don't be a giroi. Don't panic, Olivier. No giroi's here. Only some desperate people walking into the heart of darkness. Co taky dodá odvahu, tyjo. Vidím jen pár zoufalých lidí kráčejících do srdce temnoty. Hezký profesore. Dostali jsme se nakonec cesty evidentně. Jo, já vím, v pohodě, ne? Ale říkal jako úplně jako v pohodě, ne? Jak je to tady s radiací a ten druhý, hej, to teď neřeš radši. Prostě úplně v klídečku, jakože nemoc z radiace, to teď neřeš, to je v pohodě. Dobrý, pojďme si pokecat s Antonem. After you, Igor. Ladies and eggheads first. Dámy a vyrátoři první. Funny guy, eh? Ano, pobavilo. Shit, Igor, get down. To je skvělý. No pojď, přelez to. Honem. Teda já bych to taky nedokázal, jo, ale... Skvělý. A, ah, co to dalo na skrčení? Vypadá to, že jsme vyprovokovali hlídku, že nás zahlídli na kamerách nebo něco, ne? Děkuji ti, hlásku, to je velice příjemný.
když mi takový hlásek pošeptá Stay in the Shadows. My jsme tedy na místě bývalé katastrofy. A evidentně je to soukromý pozemek, trošku hlídaný soukromý pozemek. Proto sebou asi konec konců máme ty dva vojáky, že jo? Tamhle vidíme nějaké lidičky, nějakou hlídku. Hlásek nám pošeptal, ať zůstaneme ve stínech, tak se o to samozřejmě pokusíme. Become invisible. Když mi takhle budeš šeptat, tak akorát, já nevím, se zleknu a budu velmi visible spíš, ne? Dobře, dobře, mám se stát neviditelným. Máš na to nějaký lektvar nebo něco? Šel jsem úplně doleva, ale vypadá to, že parkour tady zrovna není, ne? Takovéhle tyčky prostě nepřeskočíme. So, you were inside the lab? Yeah, for a bit. See anything interesting? Nah. Interesting is above my pay grade. Now pass that bottle, Sergey. Zajímavé věci jsou nad mojí výplatní pásku, jo? Hezky. Teď nás učí, že se můžeme naklánět, abychom zůstali skrytí, ale přitom vykukovali, víš co? Tady máme jednoho cápka. Já myslím, že tady ten cápek se velmi brzo otočí, ale naštěstí si dělá obchůzku do kolečka, takže si mě nevšiml. Uznávám, že jsem trošku netrpělivý, jo? Oproti dřívějšku, kdy jsem prostě se snažil opravdu sníkovat, tak tady je to většinou už touhle dobou pro mě takový jako Geronimo, a když to nevíde, tak se střílí, jo? Ale já teď nemám teda žádnou zbraň, pokud se nepletu, takže by to bylo docela smutný, jo? Ale dobrý, vyšlo to, dívej. Dostali jsme se do cíle. Pojď, zavřem dveře. Počkej, já jsem do toho fakt strčil? A nebo se to zavíralo automaticky, jako s tou ukázkou? Ej, pokud jsem do toho strčil, tak je to super. O, to je docela živý místo, takhle v noci koukám, ty jo. Nákladáky, helikoptéry. Do toho kontraktoři, o kterých mluvili, to by mě taky zajímalo, co tím mysleli. Tak a zase máme chviličku, dobře, ale můžeme jít dál. Teď tě zajímá radiace? Dobře, pojďme se podívat na radiaci. 3.6. Not great. Not terrible. Chin up. Já vidím 3-4, no. None of you are safe. Další velmi pozitivní zpráva od našeho hlásku v pozadí. Nikdo z vás není v bezpečí. I hope you have a good memory. Okay, I'll take point. Yes, sir, Captain Olivier, sir. Já si myslím, že Anton z toho má fakt špatný pocity, že? Když tak blbne. Už tady ten pád by mě zabil, tyjo. Jakože k těmhle pointům většinou vedly takový ty žebříky, ne? Ukáž? Ne, tady je to fakt prostě díra. O, OK. Pozitivní. Samozřejmě. No, 13 radiace. All it needs is more Chernobylite. Chernobylite, right. The most radioactive compound on Earth. That's what you called it. Ano. The man knows what he's doing, Anton. Stay focused. Complete the mission. We'll all be laughing about this over a beer before you know it. Kežby, co? Chernobylite je tedy nejvíc radioaktivní látka, kterou tu máme, jo. Tady je další cesta, tak jsem jenom chtěl nechat dokecat a projít si to. A skutečně, dívej, vyplatilo se to. Je tady nějaké palivo, nějaké elektronics, to budeme potřebovat. Ono je teda možné, že vlastně z té příběhové části si nic moc neodnesem, či? Ale dobrý, dobrý, průzkum se vyplatí, OK. Samozřejmě kluci půjdou napřed a já to tady všechno prošmejdím, OK. Jako rozpadle to tady mají solidně, no. Evidentně nějaké věci po katastrofě dali zase do provozu, ne? Alespoň to tak vypadalo. A na některé části se teda totálně vykašlalo. Další halucinace v průběhu mise. We have to get out of here. We can't leave him behind, dear God. Let me out of here. Let me out. Alexander Borisovich, someone has to open the valves manually. Someone has to go inside. Krásné flashbacky. To je přesně to, co chceš uprostřed nebezpečné mise, kde tě na každém kroku může potkat nějaká hlídka, hej.
se divím, že s ním šli na misi, ale oni to asi neví, co? Jsi v pohodě? Hlídáš. Oh, two hostiles up ahead. Quiet. Anton, left one's yours. I'll take the other one, Olivier. Oh, look at Bright Boy over here. Okay, it's your show. But if you get us killed, I'm gonna be pissed. To by možná chtělo ale sundat ten přístroj, ne? Počkej. Já vím, že mám jít do další strany, ale nechci mít v ruce... No, tak asi je to jedno, nebo co? This may surprise you, but I'm actually a soldier, not a nuclear physicist. I don't see any leaks. Let's get out of here and report in. Not yet. Sakra! Please, let us risk again. I won't. Don't you worry about that. To bylo close, já už jsem ho měl. It's been a while. What was that, Eagle? All right, Eagle, you're the star. Ready to execute the plan? I'm accessing the terminal. If the AZ-5 button is still working. Dobře, máme tu velkou řídící místnost. Opravdu hodně velkou. Nikdo tady není, jo. Je to prázdný. A máme tu použít tlačítko. Počkej, ještě jsme mohli mluvit. Dobře. Nechcou, abych zdržoval, což se jim vůbec nedivím. Tatiana? What are you stalling for, Igor? Time is critical here. Zařval na nás Tatiana. Náš hlásek se opět ozval. Přímo trošku teda hlasitěji než hlásek jenom, jo? S tím, že to nemáme mačkat. A já teď teda nevím. Jakože nemačkat tlačítko a být upřímný, je tady vymluvit se, anebo stisknout tlačítko. Jakože to je to, proč jsme tady, ale ne? Počkej. Dobře, ale zase jako budeme asi poslouchat náš hlásek, ne? Jako je to možná hlásek našeho podvědomí a možná něco jiného. Takže budu upřímný. The voices? The voices. That's not the kind of question I want to hear right now, Igor. To teda ne, no. Don't do it, my love. Shit, I can't press the button. Suit yourself, Anton. Let's move. Co to mělo udělat? Mělo to někoho odlákat nebo něco? Jakože, víš co, měla to být kritická část našeho plánu a my pokračujeme bez toho. To je docela zajímavé. Jdeme chodbou, kde je po stranách jako brutální množství dveří, ale žádné nejdou otevřít a tady už se krásně střílí. Já se omlouvám. Nemám prej čas, dobře, utíkám. Toto bude ten černobylite, který potřebujem, či? Ale počkej, jakože nejvíc radioaktivní věc na planetě a on si to vezme do ruky, jako normálně, je to v pohodě? That's the Chernobylite? Exactly. And where does this shortcut lead? Asi funguje, no. Wherever it needs to. Let's leave it at that for now, all right? What? My fiance. She disappeared here during the disaster. Takže to nebyla naše žena. Yeah, byla to teprve snoubenka. Grab the crystals and let's go. A ona nám říkala, že nejsme v bezpečí. Tak, chudák, jeden je postřelený. To je hezký štít. Druhý je mrtvej. Skvělý. Já bych si rád pamatoval jména, takže nevím, komu jsme teď pohli... Oh my! Nevím, komu jsme teď pomohli do portálu. Ale tohle mi připomíná takový, hej, prostě 3 roky nazpět se ztratila moje snoubenka, vrátíme se v čase přes portál a někdo přijde a začne po nás střílet. Where the hell did you go? Olivier!
tohle mi hrozně připadá, jak kdybychom stříleli sami po sobě, ne? Jak kdyby jsme potkali našeho cápka z budoucnosti, který už má trošku lepší přístroje a podobně, i když nevím, proč by po nás takhle střílel. Dostali jsme se přes portál na nějaké rozbité místo. Tohle vypadá na nějaký meziprostor, který by měl spojovat dva body, ne? Nebo něco takového. Listen, I... Jesus, I'm so sorry, Olivier. Anton was... he was a good man. Who was that fucker? Hell if I know. Somehow he used the negative energy of the Chernobylite to teleport. Now, to confirm this theory... Stop. That doesn't matter right now. Can he get to us here? And where is here exactly? We're inside a wormhole connecting two singularities. It's quite short and not very stable, so we need to move. Do you understand? And no, he can't chase us in. I mean, it's possible in theory, but highly unlikely. I don't want to know. Just get Oliver. Us out of here. This way. You'll come out near Mikhail's place, hopefully. Další věc, co chceš úplně slyšet, ne? Prostě... My arm... A jo, on to dostal jeho zbraní, jo. I'm going to execute that black masked motherfucker, Anton. I promise you. Já se bojím, že to bys musel zabít mě, ale uvidíme. Vůbec nevím, kam nás příběh povede, jo. Ale vypadá to, že on tam rovnou měl další červí dílu, kterou prošel. Ale jo, to je úplně skvělý, ne? Prostě jdeš na misi s cápkem, co má flashbacky, pak začne slyšet hlasy a pak ti řekne, že tě šoupl prostě mimo prostoru, který není moc stabilní a nejspíš se brzo rozpadne nebo něco, takže si máš pohnout. It's like a snake shedding its skin over and over again. You have to learn it all over again. Ale bylo to fakt kratičký, no. Feel it. Tame it. Den první. Zase máme v ruce ten náš radar na radiaci, ale i jiné, protože když zmáčkneme... Singularity. Tearing at the fabric of reality. The foundations of this reality are really quite fragile. You're out of time. Go. Zase nám říká, že máme běžet a rychle. Je tady něco před náma, co nevím, co chci. Každopádně ta vlna, kterou jste viděli, tak ta nám zaznačí, když je něco kolem nás, funguje to jak v Dying Light a podobně. Takové ty smysly, víš co? Které nám označí, jo, tohle můžeš sbírat. Co seš? Proč seš? Stav psychiky a zdraví se nám objevilo, to znamená, že jsme tady dostali nějaký zdraví, damage spíš, takhle? Jo, zmizel, jo, a moc radiace, jasně, moc, a dostali jsme damage. Jasně, tam úplně k tomu nechodit, takže toto je nějaký problém, nějaká anomálie, jak klasicky ve Starcraftu a podobně, ne, do čeho když stoupneme, tak dostaneme damage a podobně. A ne, že bychom dostali úplně maličky, když se na to dívám. Au. Blesky, radiace tady lítá poměrně jako solidně. Já mám chuť prohledávat, ale zároveň ono to asi není úplně dobrý nápad na tomhle místě. Tatiana říkala hry, tak hry ne. Vypneš, ne, zapneš svítilnu, jasně. Pojďme, můžeme za sebou zavřít? Ne. A tady se nám uklidnila radiace, krása. Aha, pecka. Další hororové scény. Aha, krása, super, děkuji ti. Vždycky jsem chtěl, aby ses na mě takhle díval s roztřesenou hlavou, ať si kdo si. How many times have we walked through these gates? More than I can count. Let's go in together, my love. Pojďme spolu, lásko. Tak to je hezký. Máme tu bránu v této realitě polorozpadlé, kterou jsme evidentně procházeli spolu s naší snoubenkou. A máme spolu projít, takže... Počkej, ona tam fakt šla, nebo to byla ta má ruka, jak se tam dostávala? Ježíš Maria. Já už nevím. Nepustilo nás to, protože prostě máme radioaktivní damage, krása. Look for a little bottle. The label will say potassium iodide, DTPA in Prussian blue. It helps with radiation poisoning. Myslím, že jsme to našli. Lék proti radiaci, ano. Můžeme tu najít ještě něco zajímavého? Nic jiného nesvítilo, co? Tak, spolkneme léky.
Aha, takže červeně je to radiace a je to uzamčené, předpokládám tady. To je jak ve Falloutu, či? A to znamená, že se musíme zbavit té radiace a pak až se můžeme vyléčit. Ale zranění jsme teď teda pořád, pěkně. V inventáři to vidíme a vypadá to, že nám i klesla nějaká sanity. Což se nedivím, když se na vás dívá cápek, co třepe velmi nepřirozeně hlavou, jo? To je v pohodě. A ano, tady už nám krásně svítí kytička, sebrat. Já mačkám Ečko, tak se vždycky jako vykláním místo, abych sbíral. Ten přístroj se nám vždycky chvíli nabíjí, než může vyslat další vlnu. To by pak chtělo navýšit nějak tu rychlost, abych to mohl dělat, když co, pořád, jak normálně v Dying Lightu a podobně. Elektronické součásti na zemi. Jako říkala, že bychom si měli pospíšit, ne? Že toto je zase realita, která je trošku jako porouchaná, ale tady to vypadá velmi klidně a velmi příjemně. You're hurt, Igor. Tend to your wounds. I have no medkit. Perhaps I can prepare something over the bonfire. Teď nás učí základy přežití, a takže ano, měli jsme začít sbírat nějaké ty bylinky, abychom si... Ukáž, tady ještě něco svítí, to je nějaké electronics. Jasné, pěkně. A abychom si mohli udělat přírodní lékárničku, což můžeme tady na bonfire. Použitelné. Mastička proti radiaci. Počkej, to jsem možná ale vlastně nechtěl, či? Co to tady kraftím? Ano, chceme léčivou mast. Já tady plítvám bylinky úplně na něco jiného. Co je tady ještě? Sklidňující soli. Jednoduchý vývar, který má mírný, ale okamžitý relaxační účinek na ty, kteří vdechují jeho štiplavou vůni. Mírně zlepšuje psychiku. Hej, tak to je hezký, takže my si můžeme za pochodu zlepšit psychiku, pokud na tom budeme fakt špatně, ale pokud samozřejmě najdeme správné bylinky. Tady jsme využívali chemikálie, tak to nemám radost, no. Tady jsou potřeba jenom bylinky na tu léčivou mast, kterou si máme vyrobit, a u téhle jsme viděli, že je potřeba, no, klasicky houbičky, jasně. Bylinky a houbičky dohromady. Proč ne, udělali jsme si všechno, sklidňující soli, to zní dobře. Takový bylinej vývar, ale my jsme to použili normálně jak nějakou bandáž a ano, skutečně krásně nás to vylečilo. Takže víme, že minimálně 3 dílky to vylečit dokáže. Já si teda pro jistotu vyrobím další 2, doufám, že nebudou potřeba na nic jiného. Ale řekl bych, že lékárničky se vyplatí, ne? Obzvlášť, když nám tady ty bylinky dali k dispozici. A teď můžeme pokračovat. Je tu tunel plný věcí. Otázka je, jestli něčeho použitelného. Zatím to tak nevypadá, uvidíme co dá. Ooooo, jsem se zase lekl, kámo. Olivere, to jsem já, kámo. Zakřičet na něj. Pokusit se vybavit si heslo. Would you mind? I can't think with that gun pointed at me. Igor? Damn it. Nostalgia. It's nostalgia. It was your idea, goddammit. Come on in. Ježišmarja, ten profesor je fakt docela ztracenej, co? Take a look around and see if any of this crap is useful. This is your element, my sweet. Create order from this chaos. No, udělej pořádek z chaosu, jo? Na to, že jsme se viděli tak jako 5 minut dozadu, tak už na mě mířil zbraní a potřeboval heslo, jo? To je hezký. How's this workshop of yours coming along? Let me know when the RPG is ready. Tak to je hezký. No, tady se dostáváme na místo naší provizorní základy, pokud se nepletu. Říkají nám, ať dáme bečko. Místo pro spaní -1, to je asi kvůli tomu, že jsme tady 2 už, ne? Nebo něco takového. Jinak tady vidíme statistiky základny, vylepšení základny, stavbu základny, takže toto je prostě, toto je stavba, což je velice pěkné, máme tu základnu, stavbu základny, její vylepšení a podobně. A pak tady máme úplně vlastně separé crafting, když jsme venku, není to úplně open world. Budeme se teleportovat a pak pohybovat v určitých otevřených oblastech, ale za použití těch skoků. Rozhodně se nemůžeme z téhle základny vydat kamkoliv rovnou po svých. No a máme rozebrat harampádi, které se tady válí v nějaké pěkné míře. Dřív použitelné stroje, teď už opravdu jen harampádi, a my to rozložíme na nějaké součástky, které snad zase půjdou použít. A zároveň tady bude pořádek, víš co? Nevím, kam to strkáme, jako měli bychom to třídit někam, ne? To jsou tak obří věci, ty jo.
uklizeno. Myslím si, že to vypadá mnohem líp, i když je to teď takové jako prázdné a samozřejmě, no ne, ne že bychom uklidili nějak dokonale, jo, vidíte, kolik toho harampádi jsme nechali po zemi, jo, ale tak jasně, my jsme hledali hlavně ty použitelné věci a teď se pojďme podívat, jestli z toho teda můžeme něco postavit. Pracovní stůl. První stavba, kterou nám říkají, že máme udělat, protože to nám odemkne další zajímavosti, takže proč ne, pojďme na to, vybudovat a je tady. Odemkl si možnost výstavby primitivních staveb, neváhej a prohlédni si je. Každý den budeš mít možnost vrátit se na základnu a rozšířit ji. Jsi omezen jen množstvím zdrojů, až budeš připraven, stiskni tab a opust režim stavby. Množstvím zdrojů, tak pojďme se podívat, co se nám tady otevřelo, nebo když my jsme vlastně pořád možná v té samé stavbě, či? Laserová řezačka, aha, chápu, jo, jo. Proč ne? Jako evidentně profesor je opravdu velký všeználek a dokáže z harampádi udělat laser. Krása. Potřebujeme na to jenom nějaké mechanické součásti, elektronické součásti a hořlaviny. Proč ne? Proč ne? Ale pozor, vlevo vidíme, že to má dopad na naši základnu. Pohodlí života na základně, minus 160, to je docela dost, asi to dělá dost odpadu, hluku a podobně. Nadbytek energie, bum, minus 100, potřebuje to energii. Kvalita ovzduší, a vypouští to i nějaké výpary, bum, minus 80. To je hodně hezký, tohle se mi fakt líbí. Igorův inventář a pohodlí společníků, to je to, co bychom teď potřebovali, takže pojďme mrknout na pohodlí společníků. A pojďme se mrknout, jestli tady není postel? Jo, ono je to zase rozdělené, takže nábytek, tady máme nějaké židličky, jo, což krása, ukáž, plus 20 pohodlí, to je super. Ale my bychom potřebovali vyloženě, ne, postel tady nevidím, ani nějaký spacák. Stěny tu máme, takže můžeme oddělit místnosti, kdybychom chtěli jako na pracovní a podobně, což je docela cool. A dokonce to opravdu přidává pohodlí. Takže to funguje jako nějaká zvuková kulisa a podobně. To je pecka. Zde vylepšení základny, místo na spaní, nástroje pro výstavbu, zásoba energie. Tak pojďme na to základní, místa na spaní. Vždycky chci potvrdit Ečkem, já si to snad budu muset přebindovat a přehodit to Fko a Ečko. A dívej, na to jsou potřeba bylinky, tak jsem si nějaké měl nechat. Máme tu spacák. Vyloženě spací pytel přidá místo pro spaní jedna, aby jsme mohli spát tady dva. Evidentně tady asi nějaká pohovka někde je, že prostě já se nepočítám, nebo se on nepočítá, těžko říct. Každopádně, kdybychom místo hub a bylinek chtěli použít nějakou náhradu v rámci, ano, že huby vyměníme za mechanické součástky, tak už tady máme pohovku a ta už přidává jak místo na spaní, tak pohodlí života na základně, což si myslím, že se vyplatí. A pak ještě o skok dál jsou zase hubičky teda, mechanické součásti a chemikálie. Takže to je asi první věc, kterou bychom měli zařídit, ne? Protože to je co? To je jako 60 pohodlí života, což bychom jim tady asi měli zpříjemňovat. A ano, pohodlí života bude poměrně důležité, stejně tak jako místo na spaní, protože ano, budeme mít víc než jednoho společníka, pokud teda se k tomu dostaneme, že jo? Pokud budeme šikovní. Yes, Anton fixed it before we left. Should be usable. I'm sorry, Olivier, really, but we need to focus on what's ahead of us. Počkej, takže my jsme na základně, z které jsme vycházeli, nebo tohle jsou věci, které on přinesl s sebou? Z toho jsem maličko zmatený, ale je pravda, že on říkal, že ta průrva, že jo, ten teleport nás dostane tam, kam potřebujeme, kamkoliv kam potřebujeme, takže možná jo. Pojďme s ním pokecat. Tell me you're not going straight back to the power plant. Because if you want to commit suicide, there are easier ways. We're outnumbered, outgunned, out everything. We need intel, backup, supplies, and most of all, we need a fucking plan. On tomu nerozumí, láska přeci nezná rizik. Oliver mluví velmi, velmi příjemně, jako prostě jsou tu jednodušší způsoby sebevraždy, to je si myslím velmi rozumná řeč, takže ano, souhlasím s ním. Okay, Olivier, let's hear your plan. I'm glad you're seeing reason. See this board behind me? We can use it to map out our plan of action. Figure out how to get inside the power plant and find whatever it is you're looking for. Or whomever.
Every piece of intel, every bit of info about resources, we'll document in right here. We'll take our next step when the time is right. For today, let's focus on getting our strength back. If we're going to use this warehouse for our base, we need to find some supplies and get organized. Somewhere to sleep would be a start. Maybe we can find some cots. Třeba není nějaká lehátka, rozhodně. Já jsem vypotřeboval ty bylinky, už jsme tady mohli mít minimálně jedno lehátko. Připomenout, kdo tu velí? Ne, souhlasím, to prostě dává smysl, že jo? A on má zkušenosti. Přátelé, měl by vždycky velet někdo se zkušenostmi, jo? Jako nechci říkat nic, jak fungují dnešní firmy a podobně, jo? Ale... Okay. Let's do this right. Great. I'll do everything I can to help you figure out what happened to this. Tatiana? That was her name, right? One last thing before you go. NAR uses weapons with a biometric lock. We can't use them, so we have to defend ourselves with what we have. Use it as a last resort. I presume you know how to handle firearms? No, postava možná, ale já ne. All set. I have faith in you, Igor. Ach jo, mám v tebe víru, no tak to seš jedinej. Ah, kurde, to je výhled, no fuj. Jde vyskočit? Já myslím, že ne. Bylo by to smutný. Ale jo, dobrý, nejde. Jsem rád, já jsem si to potřeboval ověřit, abych věděl, že se fakt nemusím bát tady chodit, jo, ale... Máme velice, velice pěkný výhled tady. Dostali jsme se tedy do nějakého skladiště, ze kterého si máme udělat základnu. A máme tady nějaký plánek, je tady My Team, ukáž. Plán nastínující každý krok nutný k tomu, abychom se dostali do elektrárny a zachránili Taťánu. Tohle je můj poslední cíl, abych měl šanci na úspěch, musím se na to plně připravit. To je hezký. Přípravy je jedna z pěti, shromáždit členy týmu, což znamená, že ano, máme našeho Olivera, že jo, a potřebujeme ještě čtyři další lidi. Připravil si z nástroje 0 z 5, provedl si vyšetřování 0 ze 4. Takže nás tady čekají nějaké semi-úkoly, než se dostaneme k té hlavní misi, k tomu vlastně, co tady ten náš hlavní charakter chce, a tedy zachránit svou snoubenku. Najít a zachránit. Vidíme tady na tabuli ohledně fotek nějaké poznámky, což znamená, že Oliver po nás chce, pokud to správně chápu zase, abychom sehnali snajpera. Mm-hmm. Someone needs to watch our backs. Jasně, to je hodně cool. To je fakt, jakože i všechno přečíst, jo? I need a spy, good hacker, jasně, aby nás dostal přes zámky, jo? A jako poslední to snad nepřečtu, infiltrate the power plant, pretending to be a prisoner? Jo, počkej, to možná pak povede k tomu, že? To je asi pak součást spíš plánu. OK, moc hezký. Man, what a view. This panoramic overlook of the zone will help us plan our tasks for the day ahead. Just let me know when you're ready, boss. We can get started. A tady už se dostáváme do té herní části, kterou si necháme na další díl. Už takhle máme krásnou hodinku za námi. Jenom se podíváme, jak to vypadá. A jo, to je dalekohled a připravit si mise. Každý den začínáš plánováním. Vyber si, kterou misi budeš plnit osobně a kterou svěříš Oliverovi. Vybírej moudře, každý den můžeš plnit jen jednu misi. Což znamená, že toto je tedy pro nás ráno, což je fajn, protože Oliver nemá postavenou tu postel. A to bychom chtěli zařídit, než půjdeme spát, že jo? Já teda nevím, jestli mu to pak přidává nějakou nespokojenost nebo něco. Vůbec netuším, jaký to má dopady, když vlastně, že jo, to necháme v současném stavu. Ale věřím, že tam nějaký dopad bude. You can see everything from here. You cannot succeed alone, but there are others who will help you. I'm not sure what to do first. Should I tell Olivier to run some errands, or should I do it myself? Drobná rozprava s naší snoubenkou a zde vlastně vidíme nalevo moji fotečku a Oliverovu a vidíme tam i nějaká procenta, takže my ho můžeme poslat na nějakou misi a záleží prostě na co ho pošleme a v tom případě co je tady, jo, zůstat na základně, jasně, to je jediná 100% hezký a v tom my ovlivňujeme šanci, jestli se vrátí úspěšně a nebo ne. Což věřím, že teď bude pro něj docela problém, vzhledem k tomu, že tu ruku má zkroucenou bolavou a nejspíš by se mu na to měl podívat nějaký doktor a on místo toho bude nejspíš chodit po misích. Protože co já, jako můžu ho tady nechat doma? No nemůžu, ne? Musíme využívat naše zdroje, že jo?
Ve chvíli, kdy přiřadíme misi někomu, tak pak můžeme přiřadit i misi sobě, proto jsou tady vlastně otazníky, protože tam, že jo, tam hra nemůže říct, jestli máme velkou nebo malou šanci, tam to záleží vyloženě na nás a našich schopnostech, takže bych řekl tak 20% v mých rukou a u vás schopnějších to bude určitě maličko větší. Co se týče obtížnosti... omlouvám se, vydrž. Co se týče obtížnosti, pokud vás zajímá, nechal jsem to na střední, abychom si to pěkně osahali. Někdy si to možná pak na streamu, pokud budeme chtít zopakovat, zopakujeme na něčem vyšším. Uvidíme, ale zatím krásná střední si myslím, že bohatě stačí. Šlo tam ovlivnit, jestli budete nacházet dost materiálu, jestli budou těžší souboje nebo víc enemáků a podobně. Velmi základní rozložení oproti některým jiným survivalům, které jsme hráli, ale bohatě stačilo, protože vlastně to byly myslím 3 sekce a každá ovlivňovala svoji část. Když se dívám na tu nulu, jak jsem si původně myslel, že to jsou vlastně vlevo nahoře moje životy, pak jsme zjistili, že to jsou vlastně tady dole v inventáři, tak to budou asi zkušenosti. Protože ve hře jsou i dovednosti, budeme tady postupovat i v dovednostech, vypadaly taky velmi použitelně, že ten každý bodík se nejspíš bude počítat a to, kam si ho budeme chtít dát. A koukám, že je tu záložka i pro společníky, kde je pozitivně hodnocené události, negativně hodnocené události, takže nejspíš bude záležet na našich skutcích, co budeme dělat a naši společníci budou z toho mít radost a nebo právě jako hej, zabil si zbytečně a nebudou z toho mít radost. To zní docela zajímavě, otázka je na jaké události se to bude počítat a podobně, ale je super, že to tady je. Zatím tu máme logicky jenom Olivera, ten je neutrální, když myslím, že k našemu postupu zatím byl velmi negativní, spíš chudák, vůbec se mu nedivím, jo? A pak tu máme nějaké výrobní návody a že jich není úplně nejméně. Takže jak jsem říkal, hra vypadá velice pěkně, toto je konec naší první části našeho příběhu a tutoriálu, dostali jsme se do základny, příští díl už půjdeme na naši první misi a ukážeme si, jak to chodí v terénu. Přímo ve chvíli, kdy už se budeme muset spoléhat sami na sebe. Pro teď já vám moc děkuji za pozornost, přeji vám krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme u pokračování. Ahoj, ahoj, ahoj.